Čau, já vás zdravím u dalších tipů na DaVinci Resolve. Dneska si ukážeme jednoduchou efektivní věc a to je, jak zobrazit text za pohybující se objektem a jak ho nechat zase jednoduše zmizet. Není to nic složitýho, Pojďme na to. Ten efekt se dá v DaVinci Resolve udělat hned několika způsoby a my dneska využijeme masku a rozpohybujeme si ji pomocí klíčových snímků. Není to nic složitýho, hurá do DaVinci. A já už mám tady v DaVinci připravený ten můj snímek úvodní, kde jsem hejbal tou rukou. Já jsem si ještě tadyhle mutnul tu, moji mojí audiostopu, abych tady nemluvil do toho videa, když tady teďka do toho budu povídat. A budu tam chtít přidat nějaký text. Ten si vyberu tadyhle v efektech, v titles. A kdybyste neměli zapnutý efekty, tak tadyhle stačí zaškrtnout si efekty. A v titles obyčejný text. Takhle si ho tam přidám. A Změním si to, to co tam bude napsaný, třeba čau, lehce to zvětším. A teď si ho potřebuji dát do pozice, kde ho budu chtít, aby byl celou tu část toho videa, aby mi to ta ruka nepřekrývala. Já to šoupnu ještě víc takhle doleva. A teď zase tak. Udělám si start toho textu, kde chci, aby mi začínal, takže zhruba někde třeba tady, kde vidím, že ta ruka už ho pomalu bude odkrývat. A pak mi může zmizet. Klidně tady ho můžu nechat. Teď, aby se mi ten text nezobrazil takhle rovnou vlastně, protože když teď pustím to video, tak se tam takhle zobrazí a nevypadá to moc dobře, tak já potřebuji ten text překrýt dalším klipem, stejným jako je tenhle ten. Já si ho označím. Kdybyste měli označený, když označíte tenhle ten klip, tak se vám vlastně asi v základu označí i ta audiostopa, což znamená, že máte tadyhle spojený ty klipy. Já na to kliknu pravým a odlinknu si ty klipy a v tu chvíli já můžu označit jenom tu videostopu. Překopíruji si to na ten text a jednoduše si ostřihnu pomocí klávesových zkratek ten, kde mi ten vrchní klip bude začínat a končit podle toho textu. Kdybyste nevěděli, co jsem teďka udělal, tak se podívejte na předchozí video o, klásov, o klávesových zkratkách, kde jsem ukazoval, jak používám klávesové zkratky na rychlej střih takhle jednoduchých klipů. A co teď já potřebuji je namaskovat tenhle ten vrchní klip, aby mi vlastně překryval ten text a postupně se ten text objevoval. To znamená, já se přepnu tady do color gradingu, hodím si to na celý a tenhle ten druhý klip, který je ten vrchní, potřebu namaskovat. Já k tomu využiju tady tuhle tu poslední nódu, tyhle tři mám nějaký color grading, teď se na ně úplně nebudeme soustředit a potřebu DaVinci říct, že budu tam dělat nějakou masku a aby mi zobrazoval jenom tu část té masky. Takže já tady kliknu pravým tlačítkem myši a tady kliknu na Add Alpha Output. Když spojím tady ten koncovej modrej a tady s tou modrou tečkou, tak to znamená, že já co udělám tady nějakou masku v této nodě, tak DaVinci ví, že bude zobrazovat a pracovat s těma maskama, které tam jsou. Masky mám tady v této záložce, můžu si tady vybrat nějakou čtvercovou, kruhovou, ale já využiju dneska tuto křivkovou, Přejdu si na tenhle ten snímek, kde si jednoduše naklikám tu svoji masku, zhruba tak projedu kolem té ruky. Tady ta pravá část už mě úplně tolik nezajímá a tady vidím, že už mi to zobrazilo, zobrazilo kousek toho písmene, protože, jak můžete vidět tady v tom náhledu, tak jelikož jsme tadyhle přidali to alpha output a já jsem řekl DaVinci, že chci, aby mi to zobrazovalo jenom tu masku z toho klipu, kterou vyberu, tak DaVinci vlastně zobrazuje jenom tuhle tu část toho vrchního klipu, který je tady. Já když to teďka takhle přepnu, takhle můžu přepnout, kterou jestli tu vnitřní nebo vnější část zobrazuje DaVinci, tak vidíte, že vlastně DaVinci udělal přesný opak. Zobrazuje to jenom tu vnější část té masky, což já teďka v tuhle chvíli nechci, ale je dobrý vědět, že se to tam takhle dá přepnout. Já si přepnu zpátky a v tu chvíli mi DaVinci vlastně zobrazuje z toho klipu jenom tuhle tu část s tou rukou. Já se vrátím o snímek zpátky a přesunu si tu, ten počátek té masky takhle hezky na tu ruku, aby by to kopíroval tu ruku. Kdybych chtěl zjemnit ty hrany té masky, tak tadyhle můžu zvýšit softness, ale chce inside, outside, aby to ten přechod na tu masku byl takový jemnější. Já teď tu masku potřebuji rozhejbat, aby se mi vlastně pohybovala s tím, jak se bude pohybovat ta ruka. Protože když teďka šipkama budu přecházet na jednotlivý snímky, tak vidíte, že ta maska zůstává na stejném místě a já potřebuji, aby se mi hejbala s tou rukou. To udělám velice jednoduše. Já tady už mám za klíčový snímky. Pokud byste tam měli třeba histogram nebo nějakou waveformu nebo něco takového, tak jednoduše tadyhle si kliknete na tenhle ikonu a to vám zobrazí klíčové snímky, které můžu použít k tomu abych tady mám jednotlivý tyhle korektory, 1, 2, 3, 4, což koresponduje tady s těma nódama a já potřebuju, abych klíčoval tuhle tu poslední, neboli korektor 4. Když kliknu na tenhle šedivý kosočtverec, tak se mi zbarví do červena a DaVinci v tu chvíli dělá to, že já po cokoliv změním, pohnu s tou maskou, změním ji nějakým způsobem, tak mi tady udělá klíčový snímek a pamatuje si, co v tom daném snímku vlastně ta maska, jak vypadala, jak se pohnula, jak se změnila. Já když se pohnu šipkou zase o snímek, Doprava na další, tak si můžu pohnout s tou maskou, takhle jednoduše otočit. Můžu lehce upravit vlastně ty jednotlivé body, které jsou na té masce. Můžu se přiblížit, abych to lepší viděl, šoupnout si tenhle ten bod ještě víc dolů. Tím pádem mám tu masku na tomhle snímku vyřešenou a takhle vlastně tu masku dodělám až do toho posledního snímku, kde mi to zobrazí už celý ten text. A když takhle budu postupovat postupně dál. Dám to třeba sem. Tady už mi to na tom úplně tak nezáleží, protože ten text už je celý zobrazený. Tak vidím, že mi to tady ty klíčové snímky takhle hezky udělalo automaticky. To znamená, já když se teďka přejedu šipkama po jednotlivých snímkách, tak se mi ta maska hezky hejbe. A co já můžu udělat ještě potom zpátky, až budu chtít zase ten text nechat zmizet, tak přejedu si na ten poslední snímek, než začnu hejbat tou rukou. To znamená někde zhruba tady a já si zase. Vrátím tu masku nebo nastavím si ji tak, aby ten úvodní snímek, kdy budu to, ten text nechávat zmizet, byl zhruba s tou rukou. Předu na další snímek, zase pohnutou maskou. Samozřejmě se to dá dělat víc precizně, víc si s tím pohrát, ale v rámci toho, abych vám ukázal, jak to funguje, tak si myslím, že je to takhle dostačující samozřejmě si s tím potom jde víc vyhrát a lepší tu masku ořezat, lepší, lepší, nastavit ty body, kde to má být, ale na tohle to mi to asi bohatě stačí. A v tu chvíli já teďka mám vlastně to, že se mi ten text takhle krásně zobrazí, já mluvím dál a jakmile pohnutou rukou zpátky, tak zmizí. Takže pomocí té masky a těch klíčových snímků já dokážu vlastně velice hezky efektivně tam ten text takhle dostat do toho snímku a do toho videa. Není to jenom o tom, že to uděláte takhle za rukou, ale můžete to používat ve videích, třeba kde se vám zobrazí za nějakou budovou nebo v lese za stromem. Nemusí to být jenom zleva doprava, ale můžete nahoru dolů. Ten princip je podobný, vlastně využití té masky a naklíčování toho pohybu té masky a pak už jenom když pochopíte tenhle, ten základní princip, tak si s tím můžete hrát a ten text nechávat různě v tom videu zobrazovat za nějakým tím pohybujícím se předmětem a vypadá to hodně líp, než když se prostě jenom ten text v tom videu objeví. Není to nic složitýho, jenom přijít na ten princip, použít ty masky, nastavení toho ad alpha output, prostě když řeknete tomu DaVinci, že z toho daného snímku chcete zobrazovat jenom to z té masky, ať už ten vnějšek nebo vnitřek. A pokud tenhle princip pochopíte, tak vám už nebrání nic v tom takhle krásně zobrazovat text ve videu. Zkuste to, vyzkoušejte, já doufám, že vám to půjde a uh, pokud něco takového vytvoříte a budete třeba dávat na Instagram, tak mě tam označte, velice rád se na to podívám. Mějte se krásně, ať to jde v DaVinci, ať to natáčí a uvidíme se u dalšího videa. Ciao.